Takže čau, tady je Bloody a vítejte u historicky prvního dílu pořadu Moje sbírka nebo My Collection. Asi nejdůležitější aktualizace, jakou jsem provedl, bylo přesunutí plechovek Big Shocku na svoje samostatné místo a udělal jsem něco, říkejme tomu, Big Shockový koutek. Vypadá to asi nějak takhle. Nejdřív jsem začínal na úplně klasické poličce. Je to asi takhle široká polička, dvoupatrová. A tam jsem dával Big Shocky. Později ale, když vyšel, co to vyšlo? Ty vole. Později ale, když vyšel, tuším, vycházel čajovej nebo sporty, vycházel. A já už jsem pomalu Big Shocky neměl kam dávat. A to mi ještě spousta chybělo, to bylo na počátkách sbírky. No a v postupem času, když už vycházel Watermelon a pak třeba i novější kousky, poslední je ten třešňovej, tak jsem došel k názoru, že by bylo super, jelikož mám Big Shocky ze všeho nejradši a je to i česká firma, za což jsem rád, že máme českou firmu, která vyrábí dobré věci. A teď jsem prostě vymyslel, že udělám vlastní Big Shockový prostě koutek, kde budou jenom Big Shocky. Tímhle bych chtěl ještě znova Big Shocku poděkovat, když jsem byl na zemi živitelce, tak bych chtěl Big Shocku poděkovat za to, že mi dali k dispozici ten jejich reklamní banner Big Shockovej. Úplně krásně to s ním vypadá, jak vidíte na videu, jak jste viděli na videu. Mně se to líbí teda. Jako novinku, ne novinku úplně na trhu, ale novinku v mý sbírce, kterou jsem až teď po dlouhé době sehnal, je tenhle ten Cannabis Energy Drink. Je to vlastně dřív to bylo jenom tuším čajový energy drink od této firmy a nebo cannabis čaj tuším dělali, tak nějak doufám, že to říkám dobře. A teď právě došli k tomu, že konečně vyrobili cannabis energy drink bez čaje, jenom samostatný cannabis energy drink. Je to teda jenom sleeve folie, je to jinak stříbrná klasická plechovka a tohle to je jenom sleeve folie, ten potisk, což je teda škoda, ale jinak ta plechovka, mohla vypadat líp, ale taky nevypadá úplně špatně. Jinak obsah kofeinu 320 normálně klasika. A jak je to s tím obsahem konopí? Jo, je to tady. Obsah se jmenuje Akvitu konopí. Maximální povolené množství ministerstva zdravotnictví. Tak jo, tak asi jdeme ochutnat. Jak se mi líbí, jak mají tady ten hořejší potisk jako Big Shock. Ještě tam mají napsáno Big, nevím proč Big. To je jedno. Jdem to ochutnat. Voní jak 69. Ne jako 69, jako 69, oni jako 69 low price energy. Polil jsem se, dobrý. To jo, ale je dobrý. Je dobrý, je mírně perlivý, což mě vyhovuje. Já mám rád mírně perlivý energiáky. Je výborný, chutná mi to. Je to jako low price, akorát, že prostě tam je ta příchuť toho kanabisu. Nevím, v každém drinku, kterým jsem měl kanabisový, je ten kanabis trošku jinak chutná, no ale. Tohle je dobrý. Takže pak můžeme umístit do sbírky. Takže jako jednu z nejdůležitějších aktualit současnosti ze světa energy drinků bych určitě označil to, že se Big Shock chystá udělat, jak prodává vlastně energy drinky, dělají Gold a Classic v litrový lahvi za zvýhodněnou cenu.
Takže vlastně budou dělat i Apple a Watermelon ještě v litrový edici jako Petlife. Jako novinku nebo nejčerstvější novinku bych určitě označil energy drink Ufart, se to má jmenovat. A je to, tady máte obrázek. Jak vidíte, je to, bude to český energy drink, co jsem se dočetl. A ten energetický nápoj má mít takovouhle zajímavou promyšlenou plechovku, jako mně se to docela líbí. A ohledně příchutě to má být nějaká pomerančová příchuť, takže prej něco jako Rockstar Orange nebo ještě je Big Shock Orange. Ty mi chutnaly oba dva, ale Big Shock Orange mi chutná víc. Takže na to se docela těším a uvidíme, co od toho čekat. Takže tenhle ten, jakmile ho hned dostanu k dispozici, tak hned uděláme ochutnávku. Nevím, jestli to přímo i dám do tastinu a že by to bylo i tastin. Ale na tohle se asi nejvíc těším ze všech novinek. Takže to je asi tak všechno z dnešního úvodního dílu. Já doufám, že se vám video líbilo a každopádně, jestli byste chtěli cokoliv na mém videu, chtěli byste, já nevím, víc o zahraničních energiákách nebo víc o českých energiákách, nebo cokoliv prostě na videu změnit nebo tak. Dělal jsem to, řekněme, prostě z vlastního nápadu a ještě furt nevím, jaký to bude mít správný formát, ten další díl. A chci to prostě, aby to bylo hlavně přizpůsobený vám divákům, aby se na to dívalo co nejvíc lidí, aby vás to bavilo. A tak, takže určitě pište do komentářů, jak byste to chtěli. Pokud se video líbilo, dejte like a těším se zase u dalšího videa na blizzvlog.cz. Zatím, čau čau. Vole, já jsem debil, asi ještě málem rozbil světlo kvůli pičovině.